Já vás přátelé vítám u další videoanalýzy. Kromě Bitcoinu se dneska určitě koukneme na trh s komoditami, konkrétně na zlato a ropu. Vzhledem k tomu, že nás drtí nová ropná krize, ceny pohodných hmot letí raketově nahoru, obecně energie je to samé, tak je určitě dobré ten trh s ropou sledovat a vědět, vědět prostě, jaký je tam momentální průběh. Koukneme samozřejmě i na dolarový index, protože to to riziko v prostředí zase markantně zesílilo. Poslední týdny to bylo velmi takové nejasné, chvilku to šlo na, strmě nahoru, pak zase strmě dolů. <kly> Čili ta, ty emoce z toho trhu momentálně hrozně pulzují a na, opravdu na trzích převládají pořád si velmi silné emoce. Jestli je potřeba s tím počítat, že to rizikové prostředí na trhu je teďka opravdu hrozně silné. Já teda uh, už začnu teda s Bitcoinem. Uh, co se týče teda týdenního grafu, uh, tak uh, děje se bída. Zase došlo k silnému zamítnutí. Já jsem vlastně říkal celý ten týden v jednotlivých textových analýzách, že je důležité, aby týdenní klouz zůstal nad, na, nad 42 tisíci dolary, čili nad naším uh, cenovým supportem. Uh, v těchto těch chvílích to vypadá tedy nakonec, že uh, těch 42 tisíc jsme neudrželi a že došlo k naprostému zamítnutí. To, co se prostě uh, na začátku týdne nabralo, tak ten, tak ten trh zase velmi rychle ztratil. Je to... Já si nechci používat úplně takový jako uh, emotivně jako zabarvený slova, ale skutečně je, dá, myslím si, že, myslím si, že ne, nebudu kecat, když, když uh, konstatuji, že tenhle ten týden byl tragický. To co, to, co, vypadalo nadějně, tak nakonec uh, skončilo velkým jako neúspěchem. Samozřejmě ještě nemáme zase zavřeno, zavřený týden, definitivně mh, většinou, většinou, už prostě ty neděle bývají klidnější, ale naopak ten minulý týden se zase ukázalo, že, že i během těch pár hodin, během té neděle došlo k nějakému po posunu. Teoreticky může dojít ještě k návratu k těm 42 tisícům na poslední chvíli, ale Většinou se tak neděje, většinou už ten trh má tendenci prostě zavřít takhle. Když, už prostě máme nějakou podobu ty týdenní svíce kolem poledních hodinách v neděli, tak opravdu většinou to tak nakonec si zavře. Takže já počítám s tím, že tohle už je skoro finále. A samozřejmě ještě zhodnotím to v pondělí, textové analýze, definu, to může, může, může to vypadat nakonec jinak, ale zatím, zatím musíme pracovat s tím, co máme. Čili jestli se zavře ta svíce v této podobě, tak my víme, že ta poptávka byla naprosto tou nabídkovou stranou zdecimována. Vrátili jsme se zpátky víceméně tam, kde jsme začali minulý týden. Čili jak, jak to, jak, co z toho vlastně by mělo teďka asi vzejít? No, uvidíme, jestli dojde k nějakému poklesu v průběhu tohohle týdne kolem těch 37 tisíc. Já si myslím, že je vysoká šance, že prostě padneme k těm 30 tisícům pořád, anebo že otestujeme 100 týdenní klouzavý průměr minimálně. Čili pořád ta, ta, vlastně ta, pachuť, ta pachuť toho, že jsme neotestovali pořádně, ne, neskonsolidovali těch 30 tisíc, tady samozřejmě pořád je. A já si myslím, že ta pochuť je pořád, řekněme, oprávněná. A je blbý, že na tom trhu se ta situace díky té burzovní psychologii strašně rychle teďka mění těch zpráv se na nás chrlí strašně moc, co, hlavně co se týče té tý geopolitiky. Nakonec se konečně začalo řešit to, jaké, to bude mít, jaké budou mít vlastně sankce na Rusku ekonomické důsledky. Já jsem k tomu věnoval celý článek na kryptomagazínu, takže já ho potom, já ho potom určitě dám pod video do komentářů, takže se můžete, pokud jste to nečetli, tak se na to můžete kouknout. Je to určitě hrozně důležité si uvědomovat, jaký to bude mít pro nás důsledky. To, že, to, že cen, roste ceny cena na ropě je jedna věc, ale ono to samozřejmě se to díky tomu výrobnímu, nebo dodavatelskou odběratelskému řetězci, samozřejmě multiplikuje ten efekt negativní z toho, takže je potřeba s tím si to uvědomovat, počítat, jak je to bude mít vliv na vaši peněženku. Já se třeba myslím, že inflace klidně může být o 100% vě větší než, než, je teď. No, že to, že vás to bude hodně bolet. Čili s tím souvisí to, že úrokový sazby určitě půjdou nahoru. Tím nemyslím jenom Českou republiku, a tím myslím i v globálu, že nakonec ty centrální banky budou muset asi nějak zasáhnout. My jsou samozřejmě do, do značné míry omezení tím, že. Uh, tím zadlužením těch jednotlivých států. Prostě někde si ty sazby dovolit nemůžu. A to je tragédie, pr protože uh, ta inflace je úplně sežere. Že oni nebudou moc s tím jakkoliv bojovat a ta extrémně akcelerující inflace může být vážný problém. Co se tedy týče, to jsem trošku odbočil, co se týče tady Bitcoinu, tak uh, my se pořád uh, držíme víceméně kolem jako těch 37 tisíc. Třeba Třeba je to jeden velký, jedna, jedna velká o, příprava na, na odraz. To nelze úplně vyloučit, protože já, já hodně vycházím právě tady z tohohle vývoje a i tehdy o, ta volatilita byla docela dost o, vysoká o, na obou dvou stran. Jo? Takže já bych nad tím nelámal hůl. hůl. vzhledem k tomu, že jo, tenhle ten týden byl samozřejmě neúspěšný, ale ten minulý týden byl zase docela úspěch. To stejný zač na přelomu leden-únor, tak jaký to bylo docela úspěšné. Pak zase na, v, polovině, v polovině února došlo k nějakému vystřízlivění. Uh, ona se to týká fakt jako mění ze dne na, tý, ze, z, týdnu, na jed, z jednoho týdne na druhý týden se to velmi výrazně mění, ta situace na trzích. V podstatě jí ze dne na den, velmi rychle. Je to skutečně velmi dynamické. No, ten trh jako by nevěděl, kam, kam chce jít, ale my, my nesmíme zapomínat na ten celkový kontext. Uh, i, i, tady to bylo velmi takové, že jak, jako kdyby to nechtělo, jako kdyby nevědělo, nevěděl ten trh kam má jít. Pak z toho byl obrat. Proto já tady tohle tu de facto stranovou konsolidaci ve velmi širokém pásmu, je to velmi volatilní, takže je to i zároveň ta cenový pásmo je velmi široké. Já de facto pořád považuji spíš za to, že je je sná prostě vytvářet nějaký obrat, nějakou obratovou strukturu, si ukážeme na novce je tendence uh, zastavit, zase zastavit ten vývoj dolů. Pořád prostě se držíme ve stejných úrovních, neklesáme, nejdeme si ani nahoru, ale ne ani neklesáme. Uh, proto to, to na mě, my jsme hlavně prostě blízko těch uh, silných supportů, jenom toho z toho týdenního klasového blízko, blízko té cenové úrovně, těch 30 tisíc, kde jsme mnohokrát právě uh, měli, měli pozitivní reakce. Čili já bych nad tím trhem pořád na, nalamal hůl. Pořád oh, si myslím, že spíš těch 30 tisíc udržíme, pokud se k němu dostaneme. Bo obecně, že prostě udržíme tady tyhle ty úrovně. Nemyslím si, že těch 30 tisíc prostě by mělo padnout. Teďka se ta burzovní psychologie fakt hrozně moc změnila. Ještě před mnoha. No, před mnoha. Ještě na přelomu, na přelomu roku ten narrativ o 100 tisících jsem občas viděl. Jo, že všichni ti různí půlíž guruové prostě predikovali těch 100 tisíc, neli půl milionu a podobně. Jen všichni zmizeli. Ta průzovní psychologie se hrozně otočila. Všichni jsou tak hrozně medvědi. A dokonce i ti, i ze strany těch různých bíků, kteří byli Celou dobu prostě bíci, i když jsme se nikam nebyli schopni dostat, nebyli jsme schopni po te tedy po technické stránce se někam dostat. Ten trh prostě ne neměl, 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 sílu pokračovat v tom bulránu, šlo to vidět a všichni tady těletí bíci pořád predikovali 100 000 a podobné nesmysly. I když tomu nebyl vlastně žádný technický důvod, ani, ani, ani vlastně makroekonomický, nebo já nevím, i ta psychologie už byla taková, jako že už... Že ta likvidita je taky není nekonečná samozřejmě, jo. Vět, že už, že už je to vyčerpaný. A stejně všichni predikovali, ne všichni, podstatná část tady těch neustále, predikovala 100 tisíc a podobně. A teďka všichni zmizeli. Teď naopak mi přijde, že mají tendenci úplně měnit svůj pohled na věc, Najednou jsou somy vědí hrozný. A už se jí setkávám právě s tím, že někteří odhadují, že 30 tisíc velmi rychle padne. Už jenom kvůli tomu bych si dovolil tvrdit, že těch 30 tisíc by mělo vydržet bych měl právě jít proti to, tomu davovému přemýšlení. A neříkám tím, že půjdeme, že půjdeme na 100 000. Já si myslím, že bull run už pokračovat nebude, ale v nějakém střednědobém horizontu si nemyslím, prostě, že bychom po těch 30 000 dolarů za Bitcoin měli jít. Čili tady jsou podmínky pro to, aby došlo k nějaký vlně nahoru, která vydrží déle, která vydrží třeba pár týdnů, něco podobného. Co, něco takového bych právě si dokázal představit. Není to zda, samozřejmě žádná velká sláva, ale pravdu ta, za, za, za těchto těch okolností si nemyslím, že by k, těm, k těm tomu průlomu přes těch 30 tisíc by mělo dojít. Když už tomu nedošlo vzhledem k tomu, že začala válka, tak si myslím, že už tomu by nemělo dojít. Pokud ten trh to nevystrašil natolik, že jo, podobně, jako když, jo, když začala pandemie, pokud tomu dosávat nedošlo, tak já si myslím, že k tomu už by mělo, nemělo dojít nějakým panickým výprodej. No za to samozřejmě na 100% vyloučit, ale no, jak říkám, ono je to velmi dynamické, no se nás chrlí nové zprávy a tak. Něco, něco přijít může, to se nedá, prostě nevíme, ne, my nemáme křišťálovou kouli, takže nemůžeme si být úplně 100% jistí, ale za těch okolností a co se týče toho, co vidím teďka v tom cenovém grafu, tak těch 30 tisíc, nebo těch kolem těch 100 týdenního klouzavého průměru. 100 týdenního klouzavého průměru bychom měli ty úrovně zatím udržet. No. Co se týče denního grafu, tak já jsem byl velmi jako nadšený tady z té impulzní svíce, která znamenala 14% zhodnocení. Tak totiž takovou impulzní svíci jsme tady neměli více krok a nakonec to se stejně selhalo. Já jsem právě měl k tomu výtku v podobě objemu, že ty objemy nebyly, byly vyšší, byly nadprůměrné, ale nebyly nějak... Nebylo to nic, nic, nic výjimečného. A <hým> šlo hnedka hlavně vidět, že u těch zhruba 45 a půl tisíc dolarů za Bitcoin zase zase tam zase, zase prostě ten kurz není schopný nějak pokračovat v růstu. Zároveň jsme se dotýkali i toho za klouzavého průměru. Zase ta prostě ne, čili tam prostě byla ještě nějaká konfluence k tomu přidaná. Kdyby to bylo, kdyby to prorazilo, tak bych to považoval za velmi kladný, kladný cenový vývoj. Jenomže takhle, vzhledem k tomu, že jsme se začali zase stáčet k těm 42 tisícům, nebylo to nic jako překvapivého. Já jsem víceméně s nějakým retracementem po 42 tisíc počítal. ale čekal jsem právě nějakou konsolidaci, na čtyřhodinovce k nějaké malé konsolidaci skutečně došlo. Ale na denní je to ještě horší než, než, než v únoru. Tady můžete vidět, že jsme, že jsme kolem těch 42 tisíc právě konsolidovali. Aspoň pár dní byla snaha zase se odrazit. Pak to sice se lhalo. Teď ani ta snaha tady nebyla. Čili z denního grafu ten poslední vývoj je ještě negativnější než, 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 než jsme mohli sledovat v únoru. A na základě toho bych si dovolil tvrdit, že... Těch tři, minimálně, těch 37 tisíc, asi spíš, že se otestujeme. Teďka momentálně konsolidujeme, ale to se podobně jako tady, pak jsme nakonec s těmi 37 tisícům šli. No a pak se uvidí. Pak se uvidí, jestli ty úrovně kolem těch 37 tisíců vydrží, jestli si zachováme tady tohleto. A to ukážu na hodinovce, že my vlastně máme low, vyšší low, a jestli z toho bude zase vyšší low tady někde. Pokud to, tady tohleto low pokoříme, tak těch 30 tisíc po dlouhý době, jak všichni nozí očekávají, nakonec to testujeme. A to už by ta pružina mohla být natolik, natolik stlačená, že by z toho mohla být nějaká pěkná vlna. Třeba jak plácnu, 50 tisícům No, to, tohle jsou zase ty silné úrovně, když se vlastně podívám. Hodně, no, 47 tisíc, protože my vlastně už máme ty dva kluzavý průměry, tady je ten 20 týdenní, 50 týdenní Já tady tyhle ty dva kluzavý průměry právě považuji za hrozně, hrozně důležité pokud má být medvědí trh, pokud je bulran skončený, tak by ten kurz totiž neměl na tyhle ty dva klouzavý průměry jít. Čili pokud se dostaneme těm 30 tisícům a dojde zde odrazu, tak já si myslím, že víc jak zhruba těch 50% to nedá. Jako je to hodně v relativní čísle, samozřejmě 50% je samozřejmě pěkný, ale víc toho asi neočekávat. Jo. Nebo teda dle, dle toho, co momentálně vidím v tom grafu, pokud předpokládáme, že Buran už skončil. No, to se samozřejmě každý musí sám nějak zanalizovat, každý si musí o, nějak o, ten trh o, projít a o, uvědomit si vlastně, o, jaký jsou tam úskaly, jaký jsou rizika na tom trhu momentálně. Mít tu svoji vlastní fantazii, no ta fantazie je u toho samozřejmě strašně důležitá. Uh, neplet si fantazii mimochodem s nějakým predikováním, to, co tady vlastně uvádím, to nejsou žádný predikce, to je spíš, spíš takové jako odhady na základě, na základě toho čerstvého cenového vývoje, musíte totiž pořádně zanalizovat tu minulost, současnost a na základě toho můžete vytvořit nějaký odhad. Jo? Predikce je něco jiného, predikce je spíš jako ex extrapolace, da, to jako, když, když to vlastně sleduju u, u těch různých analytiků, Uh, jak zahraničních, tak i v Tuzemsku. tak oni si dost jako právě ty predikce s nějakým odhadem. A mně přijde. Nebo neví, co to vlastně ta predikce je, protože predikce je vlastně nějaká extrapolace uh, na základě toho historického vývoje, či současnosti uh, do budoucna. Jo? Odhad je spíš jako takový obecnější, jo? že to není vyloženě, že, nemá, že, že, že se vám vlastně nevytvoří ty přesné budoucí data, že si nevytvoříte. Jo? Jo, což vlastně vychází z nějaký, z nějaký statistiky, jo? že vlastně ve statistice, když když děláte predikce, tak vlastně extrapolujete ty data. Máte nějaký... Dáte vstupní data a ono vám to vycucne nějaký, o, nějak, nějaký konkrétní čísla do budoucna. Jo? O což já se právě nesnažím. Já se spíš snažím o takovou tu fantazii a nějaký obecný odhad. Což jako lidi mají samozřejmě radši právě ty konkrétní predikce, oni mají rádi, když, když jim člověk jako nakreslí, že ono to půjde k 30 tisícům a ono to potom půjde k 47 tisícům, jo, to mají, dělat tady čárky, protože to mají lidi hrozně rádi, že to prostě... já když jsem začínal a viděl jsem člověka, který dělal tady tyhle ty čárky, tak já jsem z toho, já jsem to měl rád, protože jsem tomu úplně jako nerozuměl a já, jsem, a já jsem byl rád, že mi ten člověk jako řekl, co vlastně by se mělo, co si myslí, že se vlastně stane, ten je, tu, tu, jeho vlastní predikci jsem chtěl vidět, jo. Pak jsem zjistil po nějaký době, že to je nesmysl, jo, že takhle se to prostě nedá dělat, že se dá maximálně utvořit nějaký obecný odhád, že pokud padneme těm 30 tisícům, tak je tady vyšší možnost toho, že, se, že dojde k odrazu. Pokud tomu odrazu dojde, tak po takovým dlouhým prostě poklesu by ten odraz mohl být větší a že pravděpodobný úrovně, kde by se to mohlo zastavit, jsou právě třeba kolem 47 tisíc na základě těch rezistencí, které tam jsou. A to je tak všechno ono se to klidně může zastavit už u 42 tisícům, pokud dojde k nějakému většímu odrazu. Prostě to nevíte. Jo, proto bych byl opatrný hrozně, co se týče nějakých konkrétních, o, o, co se týče nějakého konkrétního vývoje. Mít jako nějakou obecnou představu, jako obecnou fantazii, jak by ten vývoj mohl probíhat, samozřejmě je dobře, ale jako fantazii mít musíte, ale opravdu bych jako nedělal nějaký konkrétní predikce a podobně, protože do budoucnosti nikdo nevidí. No samozřejmě každopádně ten propad, teda jak jsem říkal, je mnohem horší, mnohem, mnohem rychlejší tedy, než, než, v tom únoru. Ten trh vůbec nebyl schopný těch 42 tisíc udržet. A což vlastně šlo vidět už v pátek, že jsme propadli de facto ten support už, už, už v pátek. Večer, u, u, večerních hodin, a kolem 6 hodin, no, takže už jsou to vlastně v podstatě večerní hodiny. je nějaká konsolidace, vře víkend, no. To taky 18. února, byl taky víkend, ne? No, 18, 19, to byl pátek, sobota, no. Úplně víkend to nebyl, ale... Naopak neděl byla trošku mírně dynamičtější, no, než, než, ten pátek a sobota. No, takže já spíš, já spíš myslím, že se otestujeme těch 37 tisíc, a pak se prostě uvidí. Myslím, jestli dostaneme nějakou podobnou reakci. Pokud ne, tak těch 30 tisíc je velmi, velmi pravděpodobných. No, vlastně, vlastně já jsem říkal, že se nám tady tvoří nějaká obratová struktura, že tady ta rotace je znát, to je tady prostě vidět, že ta snaha o zarotovat ten kurz tady byla, to selhání tady bylo vidět, no, tady v mnohem lépe i můžeme sledovat na to čtyřhodinovým grafu, že tady se konsolidovalo nějakou dobu, tady byla jenom snaha, pokus o konsolidaci, super výplach. Velmi rychle to bylo. Ale pořád, jak, pořád bych nelámal nad tím trhem hůl, protože nám se tady tvoří nějaký triangle. Rostoucí triangle, máme tady vyšilou a teoreticky za to, pokud se nám vytvoří někde tady v těchto těch oblastech, cenových zase vyšilou, tak, no, tak se nám jenom potvrzuje právě ten pattern. Pokud ten pattern cel, že, Čili pokud to pokoříme tady tohleto low 24. února, tak právě zase vzrostou, vzrostou právě ty prašance na těch 30 tisíc. Člověk, je potřeba, člověk musí sledovat mnoho, mnoho faktorů na tom druhu a z toho vycházet, na ne, neupínat se jenom na jednu věc. Ono je potřeba i v kontextu jednotlivých ty rámců rámce si prohlížet a O, nesledovat, jenom, nesledovat právě jenom nevím, třeba denní graf nebo hodinovku, Tohle je hrozně často právě začátečnická chyba, o, že se mnoho, mnoho lidí zaměřuje jenom na pár časových rámců. On samozřejmě nemůže to sledovat úplně všechno. Já znám takový, kteří sledují kromě týdenního a denního a i dvoudenní. Já se občas kouknu třeba na třídenní, ale oni sledují čtyřdenní, pětidenní. To zase to mi přijde strašně časově náročný a potom vám z toho můžou vzniknout hodně rozporuplné výsledky. Takže jako já sleduju spíš několik, než, než úplně všechny. Ale je potřeba sledovat aspoň některé. Oni no, nemůžete jenom vycházet právě jenom třeba z denního grafu, nebo čtyřhodinovky, nebo jenom z týdenního grafu. Měli byste sledovat více do těch časových rámců. A aspoň nějaký základ. No, ten týdenní, denní, čtyřhodinovka, hodinovka je de facto takový základ. Ještě možná 12 hodinovka by tam měla být, no ale ta leží, jo? musíte si to nějak správně nastavit. Takže co se týče toho 4 grafu, tak o, buď se nám tady vytvoří vyšší a pokud se nám vytvoří, tak pořád je samozřejmě tady ten obratový pattern platnej. Nebo potenciál, potenciálně by z toho právě mohlo být o, průraz někdy, průraz nahoru někdy, vlastně na konci března, jo, pokud, pokud by to mělo být hodně brzy. Zatím, ješ, zatím ale bych nějak nepředcházel, uvidíme, co, no, to z toho, co z tohohle poklesu nakonec teda vzejde. Na základě toho, na základě toho můžeme zase říct, co je a co není možné. Jak na čtyřhodinový meres už to docela začíná být přeprodaný, takže by to právě odpovídalo tomu, že ten trh začíná být připravený právě na to vyšílou Uvidíme, co z toho vzejde. No já jsem už mám, už koukám, že natáčím už 20 minut, jsem se docela rozkecal. Uh, takže v rychlosti, do, dolarový index prvně, než se vydáme na ty komodity. Uh, tady tahle ta vlastně část, nebo tady ta struktura, byla strašně schizofrení, já jsem o tom vlastně říkal, že ono to chvilku jde nahoru, chvilku jde, to jde hrozně strmě dolů, pak zase strmě nahoru, pak zase strmě dolů. Neměl jsem z toho radost, jako kdyby se ten trh nevěděl, jestli se má bát nebo nemá se bát. Taky takový hrozně rozporuplný vývoj. No a nakonec se z toho tohle, nakonec se z toho tohle, kromě toho, že ta svíce týdenní je nesmírně buliš, je to impulzní, má to velký zhodnocení kurzu, což je nevýdaný za ten týden, prostě od více jak 2% jít je docela dost velká síla. Mimo jiné jsme ji prorazili další rezistenci, což je kolem těch 97,5 bodů byl obrovský třeba rozdíl u tyhle tisíce. Ona byla taky hodně impulzní, ale zastavila se právě u té rezistence, pak došlo k zamítnutí takovýmuhle. Mimochodem i ten minulý týden obchodní došlo k zamítnutí u té rezistence a nakonec se to dokázalo, uh, nakonec se to teda dokázalo prolomit, protože to... No uh, je to těž hrozně těžký interpretovat tu danou situaci, ono si to uvědomit, že ten trh ne vždycky ví, uh, jak to má vlastně chápat, co se teďka děje, ty politické otřesy samozřejmě lze interpretovat různými směry, různými způsoby a ono že hlavně o tu závažnost, co se vlastně děje, jaký to může mít důsledky. Ono se to mění v průběhu času, no, to není statická věc, ono ten, ten, trh to může v pondělí vyhodnotit uh, nějak, úterý zase úplně jinak, jinak a ve středu zase, to může být zase, to může interpretovat tak, jak to interpretovalo v pondělí, ve čtvrtek může být zase úplně opačně. A proto ten trh se i podle tohohle chová, můžete vidět právě, na, na, těch, na, těch, kurzových vývojech. Že opravdu ta interpretace nebo to vnímání toho, toho aktuálního problému, který postihuje celý svět, tak ten názor se mění. Ten názor toho trhu se na to mění a velmi rychle se mění. Proto ten kurzový vývoj je tak šílený. V každém případě vyhrálo nakonec ty obavy, to risko v prostředí, čili že ta averze k riziku zesílila a ten dolarový index to, po, to potvrzuje. Zajímavé právě je, že když opravdu je velký strach, tak roste i dolarový index a zlato současně. Čili, že ty trhy mají opravdu maximální. Protože ono by to mělo být naopak, pokud posiluje měna, dolar, tak by měl, tak by měl zlato spíš dolů. Jsme velmi často, se o tom mluvil, často to jde vidět právě. No ta negativní korelace tam kde často je. Ale teďka tam je ta korelace právě pozitivní. Čili, čili poptávka je jednak po zlatě, a je poptávka po likviditě, tedy po, do, po dolarech. No a samozřejmě tohle je problém. No z toho, to jenom potvrzuje blížící se recesi. Pokud je obrovská poptávka po likviditě, tak to znamená, že všichni mají tendenci prostě si sišli, slit cash nebo zlato. A to je co? To je samozřejmě, ono, ono v podstatě, a i když si slíte cash, úspory, tak No úplně jako investice to není, ale je to, no... Je to téměř stejný, jako když si slíte zlato, protože... Uh, nechci říkat, že úspory jsou investice, to nejsou, ale... Investice do zlata už je investicí. Ze své podstaty, ale je to sterilní investice. Proto mnoho ekonomů, mnoho analytiků nemá rádo právě zlato, protože... Ty peníze jsou v tom zlatě a nic, nic, nic dalšího. Neprobíhají tam právě žádný žádný peněžní token, žádný cash flow tam není. Proto ono to nějak, blácky řečeno, to prostě nějak reálný ekonomice nepomáhá ani těm trhům. Takže to je v tom, prostě jak to dali do trezoru, ty peníze, oni nějak, nějak se netočí v uvodovkách. Takže tak, no, jakmile se ty peníze dostanou do toho toho trezoru, tak nemají žádný využití, že jo? Co se týče teda toho zlata a ropy, koukneme na tu ropu. Jo, to stejně jako u dolarového indexu jsme mohli sledovat, a to jak jsem mluvil o těch emocích, že panické nákupy, pak sražení, ten trh si to prostě nejednou Na Najednou byl hrozný strach, ty ropa, nabídka, špatná nabídka ropy, uh, i to očekávání v tom mělo velký vliv. To očekávání se nakonec změnilo během jednoho dne. Tohle jsou denní svíce, takže napřed to velký strach, pak nakonec ten strach trochu ustoupil. Pak ten strach zase začal bopnat, zase ustoupil. Nakonec ten strach vyhrál. Tady zase ustoupil ten strach, tady zase ten strach vyhrál. Opravdu jako ty, ten cenový vývoj ty ropy moc jako smysl opravdu jako nedával, pokud nemělo to žádnou svoji jako obecnou racionalitu. Racionalitu to nemělo. Ale má to svoji vlastní logiku, tu, z pohledu té burzovní psychologie. Navíc se prostě začalo zjišťovat, že od Rusů prostě se nenakupuje ropa. Že ta, že, ta, že ty nákupy padly, jsem někde četl o nějakých až 70%. Vzhledem k tomu, že Rusové dodávají až 10%, nebo produkce, se, ruská produkce se podílí až 10% na celosvětové produkci ropy, tak to je obrovský propad propad nabídky na tom trhu. No. Samozřejmě pokud by začali zase odbírat, tak o, ta ropa jde dolů, ale jak se zjistilo, že se prostě od nich neodbírá, tak a vzhledem k tomu, že OPEC o, je na nějakých, už i tak, jsou na nějakých 60% před o, před o, covidové produkce a poptávka už je stejná, minimálně stejná jako, jako před covidem, tak o, Logicky zase nám musí strmě nahoru, už jenom tak to zhoršilo tu slabou nabídku. Na byla ta nabídka špatná už předtím a teď je ještě horší. Čili uh, nechci strašit, ale ropa má opravdu jako potenciál jít minimálně tady na tohoto ATH. -čko. Na těch 150 dolarů za barel. A to se právě uvidí. Ono, pokud začnou najednou odebí, zase odebírat to od drusu, že to byl opravdu velký problém. Nebo, nebo stačí, aby se uvol, začaly uvolňovat zásoby ale to to, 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 vydrží, to vydrží jenom pár týdnů. čili ono na pár týdnů třeba ta cena začne klesat. Nebo začne stagnovat ten růst. Prostě dokud se, ne, dokud se ne, dokud OPEC nenavýší produkci a dokud se zase nezačne nabírat od Rusů, tak ta cena půjde, ta tendence spíše zůstane růstová. Já nemám, je těžko říct, já uh, nemám dostatek informací k tomu, bych mohl posoudit, tak bylo to může trvat, ono to může trvat dny, týdny, měsíce, minimálně. Si spíš myslím, že to bude třeba ty měsíce, než se tohle vyřeší. Hodně jako zlý jazykové tvrdí, že to může trvat roky. Což znamená, že jako pohodný hmoty samozřejmě půjdou nahoru velmi rychle. Jo, ten 50 korun za benzín nemusí být strop. No, za, za jeden litr. Ale to se právě může měnit. Opravdu teka těch informací proudí hrozně moc ze všech stran. Já se to samozřejmě snažím sledovat, ale uh, taky jako člověk, když to sleduje sám, tak má omezený možnosti. No, a co se týče teda technické stránky, tak uh, tady ta úroveň těch 126 dolarů za barel, první rezistence, a pak je rezistence to Time High no, z roku 2008, které se nachází kolem 145 dolarů za barel. Že vidíme, jestli to vyvrbí, no, tak to bylo hodně strmé za ten týden. Skoro 18%, je to je šílený. Za jediný týden se na ropy. Jo, my chodem na, týdenním grafu i zmizely ty divergence. Měli troje divergence a ta byla vymazána. Pokud máte několika násobnou divergenci někde a ona, ona dojde k její zneplatnění, tak je to strašlivě bullish signál když jde ten trh i proti těm velmi významným signálům. Jak určitě vás možná zajímá to, jestli třeba akcie ropných společností půjdou díky tomu nahoru, nebo naopak, nebo ještě, nebo ještě třeba o, akcie samozřejmě zlatých dolů a podobně. O, s tím upřímně nemám úplně zkušenost. Samozřejmě oni jim porostou výnosy, porostou jim marže, by jim měli i růst. A i když, no, u těch marží jsem, nejsem úplně jistý, nejsem podnikový ekonom, takže nechci kecat. Uh, ale výnosy a zisky jim prosto určitě, díky tomu. Uh, ale otázka je právě ta burzovní psychologie, jak to bude vnímat, si to budou vnímat všichni jako zajištění? Teoreticky ano, já vlastně zkušený, musím, musím mnohem více uh, si tady tuto problematiku rozebrat, podívat se na ten historický vývoj konkrétních právě akciových titulů ropných společností během ropné krize, jestli to vůbec takový data najdu. Už je docela dlouho, že od poslední ropné krize, ale ono, ona do stropa rostla právě na ten první dekádu, po, začátku nového milénia. Když se na to zkusím kouknout, tak je to mělo vývoj, samozřejmě zlatý dolů, když jaký jak, jak, jak měl vývoj zlatý. akcie zlatých dolů, když rostla cena, cena zlata strmě. že třeba prostě se na to kouknout, jak ten, jak ten trh na to přesně reagoval je logické, že výnosy a zisky porostou a to neznamená, že, uh, že ty trhy to budou brát v potaz. Ta, říkám, ta obecná, logika se, ta obecná logika se na ten trh nedá aplikovat, protože je to hrozně, do, jisté, do značné míry je to ovlivňováno těmi emocemi. Co se týče zlata, tak jsme se dostali vůbec nejvýš od začátku roku 2021. A i máme nejvyšší close od to podzimu 2020. Čili tady je, dokonce jsme zavřeli i asi na tu rezistenci 1950 dolarů za unci, kde jsme minulý týden, no, ten selhal a velmi výrazně selhal. Tady taky můžeme vidět ty emoce. Panika, pak najednou ta panika ustoupila, zase panika. Střídá se to z týdne na týden, i ze dne na den, i v rámci jednoho dne. Je potřeba kalkulovat s těmi emocemi, že jsou úplně šílené a spíše sledovat, tu obecnou tendenci. A ta obecná tendence je samozřejmě růstová. A jsme už velmi blízko od all time high. Zlato se může klidně utrhnout ze řetězu. Úplně stejně jako ropa. Třeba se no Protože jak, jak ta ropa roste právě, to znamená, já jsem říkal už několikrát, opozorňuji na to, že růst ropy znamená rostoucí právě inflaci. A jak už jsem říkal před chvilkou, tak to inflační očekávání, jakmile vzroste, jakmile, jakmile všichni budou věřit na tom trhu, že inflace bude třeba dvojnásobná oproti tomu, co je nyní, tak zlato půjde prostě nahoru. Růst zlata je především o tom inflačním očekávání. Ne o tom, jaká inflace nyní, to my víme velmi dobře, ale o tom právě, jak, jak ten trh bude předpokládat, jaká bude inflace třeba za ten rok, nebo za dva roky. To je teďka nejdůležitější, protože ta inflace, která tam je nyní, která je nyní vlastně, tak už v ceně té zlata je dávno, dávno zakomponována, už je to takzvaně priced in. Čili teď je to právě o tom inflacím očekávání a teďka začínají fakt všichni věřit, že ta inflace bude mnohem mnohem větší než je teď. Což je katalyzátor růstu pro zlato. Dobrý, já už dneska, už to něco nějak natahovat, už dneska to bylo mnohem delší než ty minulý video analýzy, já doufám, že se vám to teda dneska líbilo, že to pro vás bylo o, přínosné informačně. Uh, přijďte určitě zase na, na čtvrteční stream, kde budeme mít mnohem více času to všechno rozebrat, to všechno si vysvětlit. Já vás každopádně uh, prosím o like a pokud nemáte, uh, pokud nemáte odběr kanálu, tak je to určitě odběr a sledujte samozřejmě i textové analýzy na kryptomagazínu. To já vám přeju hezký zbytek víkendu a přijďte určitě ten čtvrtek na stream. Mějte se a zdárec.